A takže chytit nahoře, jakoby stáhnout to dolů, jo? A natupírovat, no, jako já, když se tupíruju, prostě. Úplně celou hlavu. Jakoby to trvá díl, jo? Já to dělám jenom v rychlosti, jo? To trvá jasně. Prostě díl. A když to je natupírovaný, tak se vezme ten kartáč a prostě takhle se to jakoby vytahá. Jo, jo, jo. Stoj. A pak se to prostě přelákne.